Čaute lidi, vy to z Patrice Černé, dneska vás vítám u dalšího videa a dneska si uvaříme člověka. Dneska vám ukážu jak na to, takže musíme si vzít palmičku, jasně. Tak se tady nastavíme, vezmeme pípičku, trošku to tam nalijeme, tak. Trošku to chce vodičky, tak nalijeme palmičku. Tak, to by mohlo stačit. Tak, položíme si to tady pambičku. Vůbec nepiju pivo, vůbec nepiju. Tak nic, takže si tam nalijeme vodu. Takže si to nalijeme. Takže menší reklama. Můžete si koupit naši novou ledničku stylovou, kde budete mít jenom dvě poličky. Boom! Jen za 2,90. Konec reklamy. OK, jsme zpátky, takže tam ještě nalijeme trochu vody. Ať to může. Už to může trochu hrát. Dáme do ledničky a necháme to chládnout. A sami uvidíte, jak to bude vypadat. No nic, necháme se tam takhle. Tak a zatím reklama. Dělej, pojď sem, vítám. Dělej, pojď sem, dělej, nebo tě zabiju, dělej. Lehni se na tu pambičku. Lehni. Tak je dobrý. Vidíte lidi, vytáhlo se nám z toho tělo lidské. Takže počkejte, čekejte lidi. Vezmeme talíř. Talíř. No, radši tady. Talíř, tady můžeme položit. Jdeme vzít maso. Pojď sem, dělej. Lehni na talíř. Tak a můžeme jíst, čekejte. Vezmeme si k tomu pivo. A užijeme si jídlo. A pojď sem.